おい、荷車の中を調べろや。Já jsem Standa Biller a dneska umřeme opět s mým oblíbeným ministrem financí se Zbyňkem Stanjurou, což je takový ekvivalent utrpení. Stanjuru totiž napadlo, že když zrušením superhrubé mzdy nasypal peníze do kapes bohatým a koupil tak voliče ODS, že by mohl díru ve státním rozpočtu zalátat třeba tak, že by oškubal studenty. Rozpočtu to sice nepomůže, ale bude to sranda, takže win-win. Veškeré expertní řízení státu se zdrclo na vypouštění nahodilých balónků a nápadů do médií a následné tvrzení, že vlastně o nic nejde. Současně v médiích dominují ekonomové bank a jiných finančních institucí, kteří vážným hlasem tvrdí, že se nedá nic dělat a musí se hodně moc škrtat. Přišel čas, kdy musíme zaplatit staré i nové dluhy. I na to se teď zeptám ekonomů Vladimíra Pikory a také Štěpána Křečka. Dobré dopoledne vám přeji. Myslím si, že obě dvě ta řešení jsou špatná a měli bychom hledat jiná řešení, a to především na výdajové straně státního rozpočtu. Náš stát je obézní cvalík a musíme ho dát do kondice, a to se nedělá tak, že se zvyšují daně, ale dělá se to tak, že se osekávají výdaje. K tomu se ještě dostaneme. Pane Pikoro, jak se na to díváte? Vy jste také striktně proti? Jednoznačně, já absolutně souhlasím se všem, co řekl kolega. Já nevidím problém na straně příjmu. To je stále stejná pohádka. Vlády posledních 20 let neustále hledají jako nové zdroje, neustále chtějí zvyšovat příjmy. Já říkám, snižujte výdaje. Vezměte si v potaz, že tento stát zaměstnává asi 880 tisíc zaměstnanců, a to nás je 10 milionů. Kdyby nás bylo 50 milionů, k tomu rozumím, ale prostě my tady máme ohromné množství lidí, který ten stát zaměstnává, a to rozhodně není dobře, takže tady je potřeba škrtat. No a když se ptáte politiků, jestli tady budou škrtat, tak řeknu, že tady ne. Takže tam já nevidím pořádnou ochotu ke škrtům. Já chci škrty. Samozřejmě ví, o čem mluví, protože špatně provedený pokus ministerstva financí zdanit několik bank v rámci daně z mimořádných zisků selhal. No a tak stát přistupuje k tomu, co umí nejlíp, tedy škrtat, zvedat DPH, vše zdražit a oškubat především zaměstnance. Ekonomové bank to následně vyhodnotí jako velmi rozumný přístup. Jistě je to mnohem rozumnější, než daněmi obtěžovat naše banky nebo naše nebohé fosilní miliardáře, kterým by snad poté nezbyl nějaký volný cash na skupování a devastaci českých médií. A to by opravdu nikdo nechtěl. No a jedním z takových nápadů je ku podivu i nápad oškubat studenty. Stanjuru totiž napadlo, že by mohl studentům zrušit slevu na dani a taky jim zdanit stipendia. Prostě udělat vše proto, aby se stížila co nejvíce cesta za vzděláním těm, kdo nepochází z bohatých rodin. Aby stát prohloubil reprodukci nerovností a naházel klacky pod nohy každému, kdo nepochází z rodiny s třemi prémiovými SUV na zahradě. A kdo by se snad chtěl v rámci sociálního žebříčku kamkoliv posunout. Český stát vede jakousi třídní válku a snaží se u nás prosadit jakýsi feudalistický kapitalismus. Pokud se tvrdí, že má škola či vzdělání připravovat na budoucnost, tak v případě celé země to znamená, že se Česko na žádnou budoucnost nepřipravuje a v pomyslné konkurenci ostatních zemí stojíme na místě po kolena v bahně a je nám to prostě jedno. V časech klesající porodnosti, která se po dekády nachází pod hranicí prosté reprodukce, se stát chová, jako by mu na dětech vůbec nezáleželo, jako by to všechno byl jenom nějaký obtížný hmyz a zbytečný náklad státního rozpočtu. Důsledkem toho je, že stát nedokáže, protože nechce, zajistit dostatek míst ve školkách, na základních ani na středních školách. Oj, nikdo má na koho šrábilo je!
V případě základní škol stát dávno rezignoval na sledování kvality. Reálně se nezabývá tím, že mají jednotlivé základní školy různou kvalitu a děti tak mají zcela rozdílné šance, které vyplývají z toho, komu a kde se zrovna narodí. To znamená, že vzdělaní rodiče se o své děti nějak postarají a děti z chudších poměrů mají obvykle smůlu, protože jejich zájmy v celém systému nehájí v podstatě vůbec nikdo. Stát navzdory očekávanému vývoji nedokázal zajistit potřebný počet míst na středních školách se všeobecným vzděláním, aby tak žádný talent nepřišel nazmar a každé dítě dostalo to nejlepší možné vzdělání. Místo, aby se země soustředila na budoucnost, soustředí se na disciplíny minulosti, jako je testování a neustálé řešení, kdo kam může a především nemůže nastoupit. Už jenom těch let, co jsme je strávili neustálými debatami o tom, jak dostat co nejvíce děti na učňáky, aby měl český průmysl radost. Museli jsme tak reálně pouze hájit zachování stavu, aby stát, potažmo kraje, nerušili gymnázia. No a tak jsme se dostali do současné situace, kdy se nebudovaly další kapacity a pro aktuálně trochu silnější populační ročník prostě není dost míst. A když se posuneme na vysoké školy, tak zde se stát, potažmo vláda, vedená ku podivu bývalým rektorem Masarykovy univerzity, rozhodl vůbec uvažovat o tom, že by státní rozpočet látal tím, že sebere pracujícím studentům slevu na dani a zdaní jim stipendia. Ostuda přitom je, že v Česku musí tolik mladých lidí pracovat, aby vůbec mohli studovat. Řešíme jakési daně z práce studentů, zatímco studenti v Dánsku nebo v jiných zemích dostávají od státu prakticky automaticky peníze za to, že vůbec studují, aby buď nemuseli pracovat vůbec, anebo jenom v nezbytné míře. Zatímco dánský student tak sedí ve škole nebo ve studovně a studuje a nebo jde třeba na výlet, jeho český protějšek kroutí šichty ve skladech Lidlu a nebo Teska. Protože český stát bez ohledu na vládu umí počítat leda tak v horizontu jednoho ročního rozpočtu, neumí si spočítat, jak výhodné by pro všechny bylo, kdyby se nám podařilo posunout celou generaci dětí ze znevýhodněných podmínek někam dál a výš. S nimi bychom se posunuli úplně všichni, dokonce i Zbyněk Stanjura. Tyhle počty jsou ale bohužel mimo obzory Zbyňka Stanjury. Ten plánuje sebrat studujícím zmíněnou slevu na dani, což je aktuálně směšný 4020 korun za rok. A když takhle obere dostatek pracujících studentů, získá státní rozpočet příští rok pár milionů navíc, což je v kontextu státního rozpočtu úplně jedno, nicméně v kontextu budoucnosti to znamená hodně. Podíl českých pracujících studentů přitom patří v Evropě k těm rekordním, kdy přesahuje 90%. Většina studentů přitom nepracuje ve sféře, která by jakkoliv souvisela s jejich studiem a mohla jim tak případně pomoct třeba v budoucnu se lépe uplatnit na pracovním trhu nebo zužitkovat už během studia to, co studují. Ve skutečnosti pracují kdekoliv, aby prostě přežili. Ve skutečnosti tak chudneme kvůli každé hodině, kdy se studenti nevěnují studiu, ale brigádám, nebo se stresují, kde vezmou na nájem na kolejích a privátech a z čeho budou žít. S tím jim ostatně uškodilo už třeba loňské snížení slevy na dopravu. Jídlo v menzách a bydlení na kolejích už přitom dávno není levné, kdy jenom v uplynulém roce několikrát skokově zdražilo. Jakékoliv obory, které jsou náročnější na čas studia, jsou pro chudší studenty prakticky nedostupné, protože hold musí pracovat, anebo je studují jenom tak napůl, když jim při práci zbyde čas. A pokud se jim podaří získat stipendium, což jsou obvykle jednotky tisíc, tak Stanjura vymyslel, že jim tuto částku ještě zdaní. Jakoby cíleně přemýšlel, jak každého, kdo nepochází z bohatých poměrů, odradit od studia a nasměrovat rovnou někam na pole nebo do výroby. A to bychom klidně mohli pokračovat dále k tristní situaci doktorandů a jejich otřesných platových podmínek, které se nacházejí hluboko pod minimální mzdou. A i toto stipendium by jim tedy Stanjura nově zdanil. A tyto studenty pak učí třeba na humanitních oborech učitele za platy, z níž nedokážou vyžít. Nakonec se tak spolu tedy nepotkávají jen ve studovnách a aulách, ale také při doplňování zboží v oněch supermarketech.
A to vše řešíme jen proto, že ODS spolu s Babišem a Okamurou zrušili superhrubou mzdu, připravili státní rozpočet o 120 miliard korun a místo, aby problém skutečně vyřešili, tak sbírají drobné. A drobné ODS sbírá proto, aby nemusela danit bohaté a superbohaté, nebo aby se nedotkla svého elektorátu. Pokud se Babišovi vyčítalo, že si třeba zvyšováním důchodu kupuje své voliče, tak by bylo škoda pomlčet o tom, že si své voliče přes daně takto lacině kupuje ODS a trpí tím celý rozpočet státu. Petr Fiala tuto strategii v rozhovoru pro Deník N pojmenoval velmi přesně jako pravicovou zabedněnost. Hoj, nikdo má na koho šilabiluje! Znovu budeme považovat za výhru, když studentům zůstane zachována sleva na dani a nebudou zdaněna stipendia. Místo, abychom naši energii směřovali do toho, aby měli studenti zajištěny nějaký důstojný minimální příjem a také dostupné a důstojné bydlení. Aby prostě mohli studovat v klidu, nerušeně a bez stresu, bez toho, z čeho vyžijí zítra nebo příští týden. A u toho budeme znovu odrážet všechny ty vracející se nesmyslné nápady na zavedení školného a podobně. Tak to je vše, díky za pozornost. Pokud někde něco studujete, tak doufám, že u toho nemáte hlad a máte kde bydlet. A pokud je vaše situace trochu lepší, tak zvažte nějaký pravidelný příspěvek Alarmu, protože Maruna má hlad pořád. Ahoj příště.